A co chtějí, co chtějí? Tak většinou víčka, ale víčka. Já, jak se specializuji na ty faceliftingy, tak u mě většinou faceliftingy. No dobře, a když vychází, tak vypadá na kolik? Tak on si třeba řekne, oni si většinou říkají, že přijde 60 letý no. A chce vypadat na 40. Na 40. A já bych mu řekl, tak málo. Vás uděláme, že půjdete zpátky na 9letku. No. No ne, ale počkejte, teď vy ho doděláte a ukážete mu to v zrcadle. No já teda, to je důležitý, většinou operu v lokální anestezii, takže oni jsou přivědomí. Takže, jsou přivědomí. Ano, takže my spolu komunikujeme a na konci vlastně jim ukážu, když se to povedlo, zrcátko. A když se to nepovedlo, tak zase brzy na své. No. Já se teda ještě se vždycky ptám, jestli žijí sami. Ano. A jestli mají doma zrcadlo. Jestli mají doma zrcadlo, máte, jak ho prodejte. No a... Dobře, ale teďko musí se vám stát, že to ukážete a tak ono potom zákrokuje trošku masakrovat. Určitě, ono vlastně, když se dodělává prvně jedna strana, dobrý. Druhá strana, tak jsou asymetričtí. Tam takže... je výhoda, že můžete říct, to se srovná. A to říkám. No to je jasné. No. Pak přijde to jeden zavřeno. No. Říkám pár měsíců. Na dovolený. No.